Národní výbor. Ahoj, tati. Vím, že nemáš rád, když tě rušíme na pracovišti, ale prostě... Dneska jsme tady úředně, tati. Jenomže ne sami. Směj dál. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. No nazdar, tak o co vám jde? Jde o to hřiště, tati. Všichni chcete, aby jsme měli trpělivost. Že prej přináší růže. Ale my nepotřebujeme žádný růže. Chceme hřiště a nechceme pořád čekat. Ano, to je pravda. Nemáme si kde hrát. A proto nás andělové přivedli k vám, vlastně Šaňo a Borinka. Přišli jsme za vámi jako delegace. Jo, a tatínek vám vzkazuje, pane anděl, že on taky dělá na úpravě hřiště jako brigádník. A tak ta raketa do toho nemá co mluvit. Nemůže nám zakazovat hrát tam fotbal. To je jasný. Jasný. Raketa je zlá. Je to nespravedlivý. Vyháněte. No vidím, že je zle, tak se posaďte. Situace ale není tak jednoduchá, kamarádi. To místo totiž není veřejné. Ani my jsme to nevěděli, dokud k nám s tím nepřišla ta vaše raketa. No, totiž slečna Dolkáová se svým advokátem, který předložil doklady, že majitelkou pozemku je ona. To si vymyslel. Je to města. Jen jestli to není podvodník. Počkej. V Americe zemřel nějaký její bratranec, nebo čert vlastně ví, kdo to byl. Zjistil se, že jeho jediným dědicem je slečna Dolkáová. Advokát vyhrabal v pozemkové knize, že ke zděděnému domu, ve kterém slečna Dolkáová bydlí, patří i vzpomínaný pozemek a od té doby za námi chodí, abychom hřiště uzavřeli, protože jí trápí migréna a nesnáší váš randál.